přátelé. Ano. Já vás vítám na úplně prvním veřejností organizovaném úklidu Sníkovské přírodní náplavky. Je vás tady úplně hodně, to je skvělý. Jelikož než začnu pokynům přednačný, tak jelikož ta akce taková tří v jednom, tak se zeptám na úvod, kdo z vás tady dneska je na tyto eventy? Já. Jo, dobře, OK. Kdo tady je dneska přes Upitme Česko? Ať už webovky nebo letáky, sousedi jsou jasný, asi letáčky, že jo? Je tady vyloženě na události výzvě Trash Challenge 2019. Já tam potom k tomu řeknu víc. Takže dneska uklízíme na náplavce Smíchovský, která se nachází na pozemku státního podniku Povodí Vltavy. Takže nalezeme nikomu na soukromý pozemek, ale normálně na veřejně přístupné prostranství. Státní podnik se o to nestará, protože mu ani město, takže je to na nás občanech, abychom přiložili ruku k dílu a uklidili. A tady máme v tom letě pohodičku v těch horkých letních dnech. Sbíráme jenom komunální odpad. Nesbíráme žádný organický odpad, to znamená větve, listiny, a to nezajímá. Zlatý prstýnky ty můžou tak jako mizet. Toho si asi někdo nevšimne, ale nejsou tam, my to někdo procházeli a toho bychom si asi všimli. A nezbíráme ani vlastně žádný odpad typu zbytky jídla nebo naplavené leklé ryby a podobně. Jo, to je vedlejší věc. Takže komunální to znamená, že to je vyrobený člověkem? Prosím? Komunální to znamená, že jako tak, vyrobený člověkem? Tak, prostě o papíry. Vlastně cokoliv anorganického původu. Jo. Kdybyste narazili na nějaký nebezpečný odpad, tak najděte někoho ve vestě nebo tamhle stričku. Případně tady někde jsem někdo viděl Alešku. Kam jsi vzala Aleška? Tamhle původná slečna. Tak ano. Tak my jsme o školení a víme, jak manipulovat s nebezpečným odpadem. Máme tady nádobky na fyzický odpad a nebezpečný odpad. Takže kdybyste našli nějaké baterie, chemikálie, nebo jiný podobný odpad, spálené zářivky, žárovky a podobně, tak za náma přijďte a my to zbíráme za vás. Jo? Co nějaké jedno? To jsme včera vysbírali a teď jsme to ještě jednou pošli, přece jenom to pátek, divoká noc, takže pak něco náhodou už nepřišlo, tak teď tam nic není, ani ty prstinky tam nejsou. Tak. Ty už máte v kapse, přesně tak. No jeden tady dokonce opravdu je a je trackovatelný, tak to potom o tom později. GDPR, týden, od organizátorů víme, že není problém na akci tady počet a točit, dokonce je to i žádoucí od organizátorů. Ahoj. Je tady někdo, kdo má vyloženě problém s tím být natáčen nebo focen, kdybychom potom se s tím domluvili později. Dali mi kaputu. Nikdo. Tak o starost mým, paráda. Protože já bych potom ke konci, nebo v nás tady bude tam nejvyšší climax lidí, chtěl ukázat skupinovou fotku a na památku, ať si potom můžeme podívat, jak jsme tady hezky uklízeli. A zároveň tady splnit Trash Challenge. Určitě jste v minulých letech zaznamenali, že jsou takové různé výzvy, kde se lidé prostě účastní různých takových událostí, já nevím, některé jsou méně či více konstruktivní, jako třeba Ice Bucket Challenge na podporu výzkumu léčby ALS, jiné jsou vyloženě idiotské, jako třeba povídání tablet na praní prádla, nebo beatbox challenge pro provozování činností poslechu, třeba řízení auta. A takové potřeba třeba dětská začínají prát na ulici, aby měli více lajků na internetu. Takže bylo otázkou času, kde někdo polohne pěstí do stolu a řekl, že by bylo pro jednou fajn mít nějakou výzvu, která má smysl. A to je právě ta Trash Challenge. Ta spočívá v tom, že jedinec nebo skupina se vyfotí v přírodní lokaci, která je zanadřáděná odpadem, potom tu přírodní lokaci vyčistí a následně udělají znovu fotku s tou čistou přírodní lokací, kde mají kolem sebe pytel odpadu. Takže kdybyste někdo všechno chtěl účastnit a motivovat vaše kamarády a známé ke stejnému účelu, tak tady je k tomu výborná příležitost.
Teď vás poprosím, abyste nějak udělali skupinky, kdo se znáte, tak spolu, kdo se neznáte, tak se k tomu přifařte a se jich poznáte. Ostatně i to je účel dnešní události. Každá skupinka dostane dva pytle, černý a nebo bílej, podle toho, do jaké části půjdete. A potom, co ten pytel zaplníte, tak jedete někoho z nás, vestou nebo modré tričko. Případně půvabná, tamhle slečna Aleška. A tady ještě přijde neméně půvabná slečna Kristýna, ta by se taky potom nabrhla, taky bude mít oranžovou vestu. A té pytel odevzdáte a dostanete pytel nový. Znovu opakuju, kdyby se našel nějaký nebezpečný odpad, tak najdete někoho z nás, my to odstraníme za vás. Kdo tady je přes geocaching, tak asi jste si všimli, že mám trackovací tričko. Ještě informace další pro vás. Rozmístil jsem dole další travel buggy z mojí osobní soukromí sbírky, které jinak se nedají nikde trasovat. Tady to máte takový jako bonus, jako poděkování za účast. Takže to není komunální odpad. To není komunální odpad, jo. Zároveň děkuju za převod. Tohle to taky není komunální odpad. Tohle to je logbook, takže potom se sem logujte, jo, tady zůstane. Prosím neodnášet a prosím nevyhazovat. Byl bych začně nerad. Tak, jenom ještě prosím stop, ještě než začnete, ještě poslední pokyn. A to je asi ta nejdůležitější část. Používejte vždycky rukavice. Kdo je nemáte, tady nějaký mám. Viděl jsem, tady jsou nějaký děcka, tak mám tady i dětské rukavice. Nikdy nic nezbídete holou rukou, protože je tam hodně listí a je riziko střepů nebo ostrých předmětů, jinak nevíme, co se tam pod tím skrývá. Rodiče, nespouštějte své děti z očí. Jsou tady kopce, srázy do vody, ta náplavka není vždycky taková, že řech do vody, ale někdy je to prostě dlážděný sráz, který je strmej. A je to docela krutý, tak aby tam děti neukouzlat, ať nemusíme nikoho lovit z vody. Tak, přesně na někoho rozdělit se tři pytle. Poprosím Aleško, rozdělit potom pytle, tady jsou pod tou lavičkou. Aleška má to ve stru. Tak, asi. Chci poprosím o pozornost chviličku. Nalezte za červený pásky. Já jsem tam vyznačil červeně hosta, kam není úplně bezpečný chodit. Tak tam prosím nechoďte za ty pásky, tam to vyčistíme my tady s týmu. Nelézt nikam za ploty, s výjimkou jednoho místa, to vám potom ukážu. Tam to potom je postel s madrací. Potom poprosím asi ideálně, nějak dva chlapy, aby mě poprosili, pomohli to odklidit, jestli o tom ví. Upravit tomu odvoz odpadu, ale pokud nás potom o to pozitujeme sem dopředu. Potom některé keře mají ostrý trny. Už jsem se s tím včera měl tu čest seznámit, tak ať se nepopícháte nebo nedostanete oblečení. Hlavně dětská na odpředu. Je tady někdo, kdo je alergický na včery nebo vosí bodnutí? Dobře, kdyby něco, tak tady v ulici je ten zdravotní, takže není problém. To jsou ty dětské přesně tak. Bílej pytel je na nebezpečný odpad typu zářivky, baterie a podobně, ten potom budeme třídit na komunální bílej odpad, protože černý pytel je jednorázový. Pomějte. No, tady máme takovou základu, ale já nevím, že tady někdo bude kouštět mě stát. Lidně by jsem vzal ještě jeden. Tak a tímto přihlašuji. Zatím nemusíme to. Zahájí.